Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Frinta. Daniel Frinta, vy jste příbuzný s panem Emanuelem Frintou? To byl můj otec. Otec, tak gratuluju. A vy jste, je k čemu. Vy jste, jak jsem se dočetl, sociální a teď makrobiolog, nebo jak je to? No, ne, sociobiolog. Sociobiolog. Sociobiologie je taková věda. Pardon, co je v tom košíku? To vy nevíte. Ano, správně. Jak jste to poznal? To byla odpověď za $1,000,000. Jak jste to poznal? Možná trošku podle té otázky, ne? Řekli mi to. Řekli, jo. Ne, já. Produkce by nařídil, ale prý vám to neřeknu. Čili se mnou tady bude celou dobu košík. Ještě je dva. Ne jeden. To by bylo málo. Ještě dobře. Tenhle. Aha. Čili máme dva neznámé košíky. A ještě jeden. A tři. Aha. Tři. To připomíná trošku ty ruský babky takový. Ano. Skládačku. A teď si představte, že já nevím ani o jednom košíku, co v něm je. To je výborný. No. Můžete ne. Otevřít. Můžu otevřít, ne, ale tak ještě, abychom to vysvětlili. Jak jste říkal přesně? Začneme s tou sociobiologií. Sociobiolog. Je to tedy věda o sociálním chování zvířat a lidí. No to je strašně zajímavý, protože já jsem se právě tam dozvěděl, že oni zvířata se zdaleka nechovají tak, jak si to lidi o nich vyprávějí. Můžu to být během toho odvídat? Popatrně. Počkejte. Je tam zvíře? Je. Je tam zvíře? Tak otevřte nám ten košíček. Ne, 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 tenhle ten otvíráte vy. Tenhle otvírám já. Jo. Ono to může vyskočit? Ne. Vyskočit ne. Ježišmarja, tady je had. No vidíte. To nemůžem dát. Pozor, ona je těhotná. To ne, takže se tam tady nelekejte, to si nemůžeme dovolit. No už se lekla, no. Teď budeme chvíli čekat. Napijte se vody. Andro, napijte se vody, já vám dám když tak další. Tak já mám zkušenosti, já jsem před třema dněma rodil štěňata, měla náš pes. To si pak víte. Tak jako to by nebylo stejný, ale... To si pak vyříjte s panem manželem u soudu, tyhle výrobky. A to... Když se budeme věnovat tady sociálnímu chování zvířat. No a toho hada jsem rodil já. Jako... Tohle, jo. A co to je za hada? Já to nemůžu tadyhle kvůli... Prosím. To je kubánský hroznýš a je to objekt našich výzkumů. Jedovatý? Není. Není, to byste to sem nenosil. To bych tady sem... je taky něco, čeho se Andrea lekne? Taky. Taky. Tady taky. Ne, no, ne tolik. Ne tolik. To můžete. Můžete, já nekoukám. Tak se nekoukejte a já vám když tak neřeknu, co tam je. No to byste se lekla daleko víc. Nekoukejte se sem, já to vyndám na chvíli. Nekoukejte, no ne, tak je. Počkejte, můžu to vyndat? Můžete. A nepochroumám ho nějak? Ne. Nekouše to. Musíte ho pevně chytit. Ne, tak to udělejte. No. Pevně chytit. Andra, nedívejte se. Krásné. Je narozené v Čechách. Ale vypadá dost urputně jako. Má občanství, i když je původem teda z Nový Kvíneje. A to jste taky rodil vy? Toho ne, ale 10 jsem jich rodil teď. 10. Letos. Co já se rodil, je silný výraz. Asi jste u toho, když ten had to tam někde vrhá, ne? Počkej, no zalez. Ježiš! Tak, počkejte! Ne! To nemůžete, člověče! Nebojte! Ale já nebojte vám rád, ale... Ale když jste se do té doby na to koukala, teď začnete... Andreo! Ona mě bouchá. Takže v tom trče uprchu. A co se stalo? Už to je nějaké nechutné. Už to prosím vás nevydávejte, protože ona mě pokaždý bouchne. Celou dobu. Andřej, vaše noha, tadyhle ohrožená těhotná žena je trošku nebe a rudy, ne? Zbytek života odkulháte, co mi je do toho, ale...
Vy jste se na to celou dobu v klidu dívala. Ježiš, já nevím. Až když jsem mu dal čepičku, jak jste to... Já jsem už viděla, jak mi tady někde vleze. Nevleze? Prostě nás, my ho když tak umlátíme tady s panem. Frinto, máme tady tohleto na ty případy. Drží a tady tohle, s váma je to ostrach teda. A měl byste říct, že nemáte chodit do pořadu s těhotnejma. A tady je co? Tam je hrozný šale z Madagaskaru, ne z Kuby. Tak je takovýhle vylejzavý. Je vylejzavý, ale je úplně hodnej. Nekouše. Teda většinu. Ježišmarja. Andro, nedívejte se, prosím. Andro, se tak nedívejte. Koukejte se na druhou stranu a já tady vytáhnu tohleto morčátko. Ukažte. No, tak pane Krauzi, srovnej... Nedívejte se! Maria, tak to není možné. A vy jste ještě prohlíd, že? My si je prohlídeme a já pro vás přijdu, pojďte. Pojďte, já pro vás přijdu, pojďte. Kdybych se nevrátil, tak rodíme.